na početní výhodu před brankou Furka a Peter Müller, bývalá hvězda Komety, ukončuje tuhle sérii. První využitá přesilovka Vítkovic v celém čtvrtfinále a po 12 letech tenhle klub postupuje mezi nejlepší čtveřici do semifinále. No, moc se s tím nemazal, vyměnil si to s Beckem a potom cíleně jenom tak nahodil před bránou, tuším to bylo opět Kalus, který tam velmi dobře clonil. Jak je důležité mít Petra Müllera, to dobře věděli v minulosti v Brně a teď to vypadá. Třetí gol Petra Müllera v tomhle playoff rozhoduje o tom, že Vítkovice si po 12 letech zahrají semifinále playoff. Takže můžeme opravdu definitivně stvrdit postup týmu Miloše Holaně do semifinále. Kdo tam bude jejich soupeřem, to zatím není jasné, protože záleží na tom, jak dopadne série mezi Spartou a Třincem. Takže Peter Müller, který předloni dal vítězný gol v pátém utkání předkola za Kometu proti Vítkovicím, tentokrát má vítězné goly z utkání číslo 5 a 6 ve čtvrtfinále už v novém působišti a znovu je na té vítězné straně a posouvá tedy Vítkovice do semifinále. Co čekáš?